Vítám vás u dalšího dílu tutoriálu o webovém frameworku Bobril. Moje jméno je Tomáš Rud a jsem team leader a software developer ve společnosti Quadient. Dnešní díl bude o routingu. Ukážeme si, jak definovat routy, použití přechodů a parametrů. Jako výchozí bod opět použijeme aplikaci z minulého dílu. Jedná se o jednoduchou to-do aplikaci, do které si budeme chtít přidat jednoduchou about page. Začneme tedy přidáním stránky. Tu prozatím nadefinujeme jako jednoduchou komponentu s nadpisem a krátkým textem. Abychom mohli přecházet mezi jednotlivými stránkami, musíme nadefinovat tzv. Routy. Čili si pro ně vytvoříme samostatný soubor. Pro definici route je v Bobrilu nadefinován interface BI route. Čili naimportujeme Bobril a začneme definovat hlavní routu. Routa main bude handlována handlerem main. A protože se jedná o wrapper všech ostatních stránek, není potřeba žádné další parametry definovat. Dále si nadefinujeme routu pro naši to-do stránku. Ta bude handlována handlerem to-do. Název routy bude to-do. A tato stránka se bude zobrazovat pro adresy s patternem to-do. Stejně tak nadefinujeme routu pro about stránku. A jako poslední si nadefinujeme výchozí routu. Ta bude odpovídat to-do routě. Tím máme velice jednoduše nadefinovány routy, které nyní můžeme zaregistrovat. Čili přijdeme do souboru index.ts, kde v funkci binit nahradíme druhou možnou funkcí, která inicializuje aplikaci Bobrilu. Funkci binit nahradíme užitím funkce broutes, která slouží pro registraci route. A jako první zaregistrujeme hlavní routu, proto potřebujeme naimportovat routes. Čili hlavní routa a její subrouty. První subrouta bude route to do, druhá subrouta
stránka About a dále pomocí funkce route default nadefinujeme výchozí routu. Takto jednoduše jsme všechny nadefinované routy zaregistrovali. Nyní budeme chtít do horního panelu přidat pro tyto routy navigační tlačítka. Čili přejdeme na stránku main.tsx, kam přidáme sekci BS Nav Bar Nav, ve které se budou nacházet BS Nav Bar Nav Item. Tak, naimportujeme si routy. Do Navbar Nav Item si přidáme Ačkový tag a stránku To Do. Tento tag použijeme jako první parametr funkce blink. Tato funkce do Ačkového tagu přidá správnou URL pro routu, kterou požadujeme. Jako druhý parametr tedy přidáme routu, kam chceme přesměrovat. V našem případě to bude route to do, přesně její jméno. Jméno routy musí být vždy unikátní. Metoda blink ještě má třetí parametr, který slouží pro definici parametrů routy. O parametrech routy si budeme povídat za chvíli. Komponenta Navbar Nav Item disponuje atributem Active. Ten využijeme pro indikaci, zda je routa aktivní. K indikaci nám opět poslouží další metoda mobilu, tentokrát to bude metoda BIsActive, jejímž prvním parametrem je opět název routy. Tím máme navigační tlačítko pro tu stránku vytvořené. Stejně tak vytvoříme navigační tlačítko pro About stránku. Ještě musíme nadefinovat, kam se aktuální stránka vyrendruje. Čili místo statického použití tu stránky použijeme funkci me.data active route handler. Ta zajistí vyrendrování obsahu aktuálně naroutované stránky přesně do tohoto místa. A nyní se můžeme podívat na výsledek. Na naší stránce se objevily dvě požadovaná navigační tlačítka, pomocí kterých můžeme přepínat mezi jednotlivými stránkami, a které zároveň indikují aktuální stránku. Mezi jednotlivými stránkami je možné navigovat kromě klasických odkazů také přímo z javascriptového kódu. Pro demonstraci si na About stránku přidáme tlačítko, které bude přesměrovávat na výchozí routu. Čili naimportujeme si Bootstrap, ale si naimportujeme routy. A přidáme si tlačítko. V tomto tlačítku budeme definovat, co se má stát při onkliku. V tomto onkliku budeme chtít přesměrovat. Pro definici přechodu mezi stránkami používá Bubble tzv. Transition objekty. Transition objekt říká, na jakou routu chceme přesměrovat, s jakými parametry a zda chceme toto uložit do historie prohlížeče. Transition objekt můžeme vytvořit dvěma metodami. První je create redirect replace. Ta umožňuje přechod bez uložení do historie prohlížeče
a druhá je bCreator Direct Push, ta provede uložení. Jako první parametr je název routy. Případně je možné nadefinovat i druhý parametr, což jsou parametry routy. To si ukážeme později. A takto vytvořenou routu musíme spustit. K tomu použijeme funkci brun_transition. Podíváme se na výsledek. Přesměrování funguje. A jako poslední si ukážeme definici parametrů routy. Jako příklad vytvoříme parametr routy todo, jehož obsah bude při návštěvě této routy s tímto parametrem použit pro vytvoření nové položky seznamu. Přejdeme tedy do routes.ts, kde do definice URL routy todo přidáme pomocí dvojtečky parametr item, pomocí otazníku řekneme, že je nepovinný. Tím je parametr přidán do routy. Dále tento parametr použijeme na stránce todo. Parametry jsou komponentě předávány pomocí property data.routeparams, čili musíme si nejprve nadefinovat interface pro data. Které obsahují routeparams, které jsou typu object s položkou item, která je nepovinná a je typu string. Routeparams jsou vždycky stringové. Dále si nadefinujeme interface, který data používá. Data přidáme generickému parametru a použijeme kontext. Pro přidání položky využijeme metodu init životního cyklu komponenty. Pokud se v datech nachází položka, tak ji pomocí bopixového to-do storeu nastavíme jako aktuální hodnotu a přidáme. A nyní si vyzkoušíme, jak náš parametr funguje. Čili otevřeme si novou stránku. Na stránce todo přidáme si tam test položku. Jak vidíte, test se automaticky přidal do našeho seznamu. Dnes jsme si tedy ukázali, jak jednoduše definovat routy, jak je registrovat, jak mezi nimi přepínat pomocí linků, jak je vykreslovat, jak mezi nimi přepínat přímo ze zdrojového kódu a dále jak používat parametry. To je z dnešního dílu vše. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na další pokračování našeho tutoriálu.